Takže čau. Čau. Teďko bude speciální díl, aby jsme se chvíli o toho jídla odpočili. Budeme vám povídat o naší školní jídelně. Ano. Ne. Moje nejoblíbenější jídlo v uvozovkách je kaše. Zelená hmota, což kdybyste jí dali oči, tak vám by možná vám lezla po tom talíři. Ono je to opravdu tak hrozný, to je z pytlíku ještě ke všemu. A ta pytlíkovka nemůže být tak špatná. Tak když jednou táta dělala pytlíkovku, tak to byla 100 000krát lepší než ta dávka kaši ve školní jídelně. To mám jí takhle kydno na ten talíř a k tomu vám dají takovýhle malinký kolečko masa. Jo. Ještě tlustýho. S těma takovýma těma hnusnýma bílejma. Jako já jsem chodila do školní jídelny na 1. stupni, teď už nechodím, ale... Já beru pořád. A jako, když jsem třeba byla u vás a viděla jsem ty jídla, tak jako omáčky. Každá. Hnědá, tekutá, studená. Tekutá. No, řídká, no. No, jako to... voda. No, voda s moukou. To je divný. Voda s moukou. Slizká voda s moukou, no. Co byste na to řekli? Nejlepší je, já tam nesu ráno rendlíky a kuchařky si tam sedí v kroužku, povídají si a oni si kupujou loupaný brambory z Teska. Jo, myslím, že řekla z Teska. A nevím, jako mohli by si to tam poloupat k tomu. To zbytečné vyhazování peněz a ještě ty brambory. A to mají loupačku? Doslova, nevím, jestli je to tím, že špatně uvaří, nebo jestli jsou takhle špatný chuťově už jako koupen. Protože oni je mrazí, ty brambory. No, to jsou mražený i z Teska, víš. No právě, a proto jsou tak hnusný. Jo. I mouční jsou takový, i převařený ještě. A nebo jsou nedovařený. No, ještě lepší. Kamarádka mi říkala, že když měla posledně rybu, filé, takže půlka byla zmrzlá a půlka to jsem taky slyšela, jak mi to říkal. Nejsem divný. No, já naštěstí beru jenom to, co se ještě dá celkem sníst, no i když... To si je skoro nic. No, i když posledně jsem si vzala něco, co jsem si myslela, že se dá sníst a bylo to hrozný. To bylo. Si můžu vzpomenout nějaký kuře, no dneska kuře na česneku, nebo nějak takhle podobně. To kuře, na to se nedá nic kazit. Ale bylo málo kořeněný, nevím, zase brambory a nevím, co to brambory ke kořeti na česneku. No, to je jako kdyby se dala k bramborům a maso. To by vyšlo. To by bylo možná ještě lepší. No, by bylo chutnější. No, to hrozný, no. Nevím, jestli to máte stejně, ale... Teď si dáme téma polívky ve školní jídelně. Ne, to radši ne. Už by bylo špatně jednou dneska. Voda v tom. Rejže, fazole, hrášek. Nebo občas se tam objeví kousíček masa. Ale jenom občas. A když už tak je to takový šlachovitý, tučný. Nebo tam dávají takový ty kousíčky, takový ty mouky. Víš to? Noky. No, noky. Když musím říct, že jedinou polívku, co mám ráda, je... Vlášovka. Ne, to ne. Taková, je to taky taková vodová, ale je to s nokama. Takovýma bílýma. Což teda, podle mě je celkem dobrá. Co se teda? Jo, to si vyklepla z toho hrnku. Na personál. No, nepříjemnej. Ne, no to se radši dělat nebudu. Jo. Proč to tu, co kdyby? Teď vám řeknu příhodu, co mi říkala kamarádka, že ona byla v té školní jídelně a nadávala jí, to mě zrovna haši, mletý držky. Vím, jak to je dobrý. No, taky to nadávali to prostě sbíračkou tu haši, což je to jako kaše, a kydlí to na ten talíř. K tomu jí dali brambory a přišlo další dítě a tam mu dali polívku tou samou nabíračkou
Jo, a kydli to do té polívky. A ještě říkají, nic se nestalo. No. Nebo, já to říkám odpadkový koš, ale jsou to obrovský sudy. No, hodně obrovský, do kterých hodně hází zbytky. Kolik je to metr na metr? Ne, metr na 3/4 metru. Ne, no, jo, no 3/4, no, asi tak nějak. A prostě přetejká, to je hrozný. Hlavně... A ještě něco vám řeknu. Oni ty zbytky dávají prasatům. A ani ty prasata to prej nežerou. No, Jako, jestli se máme my lidi přirovnávat s prasatama, tak jako, no, někteří by se dali přirovnat. já bych si zrovna věděla. Já taky, ale to už je jinde. No, nevím, co vám ještě chceme povědět. Prostě naše školní jídelna je fuj. Ano, nechutná. Nikdo to tam, nikomu tam Nepřejem vám to, ale možná máte lepší jídlo, spíš určitě, ale... Už se těším na střední, tam bude jídlo. Takže jo. No, ty už to máš příští rok. Já už tak za 2,5. Ale jako, že na jiných školách mají výběr ze 2 jídel. Třeba 2 polívky, 2 jídla. A třeba tam mají hranolky, pizzu. Já v téhle jídelně nikdy od té doby, co jsem tam byla, jako těch 5 let prvních, ani jednou hranolky nebylo. Za 5 let, jo. Ne, oni je nedělají vůbec nic. Krokety, Ale, no, pizzu. jo, i když sice je to nezdraví, ale ušetřili by na to. Kdyby měli, děti by toho snědly víc mnohem. Jo. A no i pizzu neříkám jednou za týden aspoň. Ty děti by se aspoň najedly. No, já znám plno lidí od nás, co jdou domů a jsou hladoví, že to nesmí. Nehladoví, ne. No. Pořád tě pálí huba od toho, či? Ne, všechno v pohodě. Tady. Ach, se vidíte. Tak já, tohle je asi všechno na naší školní jídelně. Jo, tak ahoj. Čau.